Jo. Tak jdem. Jo, dobrý, vidím. Tak pojďte. Jo, tak to střílelo. Vidíš ho, nahoře, přímo proti tobě, Bubu. Hele, Pavlos, je podle mě on je nahoře někde. A tohle je ze zhora, ale. To nemá cenu. To nemá cenu. To ti stejně nepřizná. Hele, já je vemu a jdem všichni, ať je nás to nejvíc, kdyby jsme někoho potkali. No. Počkej. Pavlos, dajte se, obejdem je. Tady, ať je nás to nejvíc, pojďte, obejdem je. Obejdem je takhle, půjdem zadní cestou. Víš kudy? No jasně. Jdem. No jít právě. Tak pojď to vlas. Pojď. Jo. Co? No. Kde to má? Co? Kde to má? Já nevím, kde to máš. A on se o sebe postará. Tam byla helma nahoře. Ty dělej už, Pavosele. Tak pojď. Tamhle nahoře takhle je helma. Tamhle, hele, takhle jak půjdu střílet. Já vůbec nevidím ty kuličky. Jo. Tam je helmič. Vlevo, jo, trošku. No, ukážem, že jsme tady a pojďte. Už my jste, Kubo, běž první. Šup. Máš to nejslabší, jak to cross, klidně full auto nám blízko. Dobrý, jdeme, dělejte. Fouká vítr, hejbem se. Tady, Kubo, tady. Pojďte mi někdo do strany. Po jednom jdeme už. Po jednom, jo. Zbytek, když tak střílí a jde do prdele.
No, ukaž jim to. Snajper. Pš. Ale potichu. Rychlej, co jdou, ale potichu. Řekni jim, že se roztáhneme a jdeme. Pš. Pš. Ale dělej, ty vole, dělej. Metrů kontakt. A dokud nemusíme, tak nestřílíme. Ať jsme tichí. Ale on mě viděl, já ho musím zrušit, takže na něj udělám pšt. Dělejte, pojďte už, ale pojďte. Tamhle! Bacha. Mám? Asi. Já jsem ji asi dostal. Mám? Sorry. Já jsem vlastně měl 2, víš, tak jsem nevěděl, jak to udělat. Já ji dostal do kamery, ale a i tak by mi to asi číslo hlavu. Dobrý. Dobrá rána.